Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší Skybox série a co v tomhle tom díle budeme dělat, to nám poví Zekir. Rozšíříme si trošku ostrov a možná i postavíme něco jako dom. Možno. Jo, jo, zkusíme to. Jinak Zekir tady hodně hrál za kamerou, pověz, co jsi všechno natěžil. 400 kovů stonů a máme veľa toho sněhu. Co můžete pozrieť? Jo, tak já předpokládám. Ještě lopata. Čili já pouštím stopky, jinak před chvilkou jsme dotočili Let's Build. A to znamená, že je furt sobota, 21. února a je teďka půl třetí. Kdyby jsi se pýtal, odkud je žral OSN, tak jsem se hrál se zombíkmi. Hej, daj ho naspäť. Čorka. Já dělám čorka. Co s ním zase hraješ? Obsidian. Jinak tady jsou nějaký cedulky a řekl mě pohrozil, že ještě nemám tisíc, jinak mě schodí, že? Já jsem měl hrozil, že tě schodím, pozri na to železo. Ježišmarja. Co máš to už ukázat? Au. Jedně na moje město, kde se mi podarilo vyskočit. A teraz se mi to samozřejmě nepodarí. Ježiš, to mám. Sledujte ho. Aha. A se našel po třetí, viď? Keď no. Je Gorman, tak se já zvyky rozhodnu, že ty budem za kameru hrát a trochu nakopnem sněhu PS. Pozdravím, Zekir, gol je hladivý. Jsem kopal a trvalo to dost dlouho, doufám, že to Goro ocení. Keďže ne, tak ho strestám. Au, počkej. No. Fuj. Závěr, hrál jsem si se zombíky, takže máme iron. No, Zekir. A jako tady skácí mají strom, takže budeme mít i dřevo. Ne, neber mi ty cedulky, víš, kolko jsem toto tu dlouho vyhlábal? Já jsem je nevzal, já jsem... A choď pryč. A já mám cedulku. Wow. A já jsem tu cedulku nevzal, já jsem ničil listí a hlavně spadla snad do inventáře, au. Sorry. Moje? Mám tři. Mám tři. Tak, jsou v čistce. Já jdu pokračovat s tím listím. Mě jsou v čistce. House, to bylo lak. Já si zapněl fancy grafiku, Mare. Tu mám fast. Jak no, jsem koukal v minulý video, jak jsi měl fast. Mně se to páčí tak víc. Ale a... nekecám, je to nebo kvůli výkonu. Sapling. Sapling ti svatil. Jak mě? To řekl, to bude. Když tam skopnul ten list, co pak mrtí na video. To nebo kvůli výkonu ten fast. A další video za tebou, tak už tak skáci. Drevo dám. Chcu. Hej, ty ho všetko čoruješ. Tak si to skopaj. Mám ho. Už máme 24 toho surovýho dřeva těch kmenů. Tak si fajn. Jsi jednoký král do všetkých jako kýkop. Aha, sapník. Mám ho. Kde je? Cíkan. Au. Počkej. Já skopnem toto a to nad tím. Něci si mi to ujezou. Ne taky, já jsem kopal listí. A vyskočím tam, abys... Hej, nelez mi tu. Je tam nelez, kurně, já tady kopu listí, že tam toho moc nezbývá. No, zaujímám o to. Nic, toto nepodkopuj mi. Mám druhý sapling. Máš se to uskopať. On odjde. Tu daj sapling, more. No, počkej, ještě sapling. Prosím tě, ty než ho tam dáš. No, ještě třetí strom, au. Páni. Hej, ne. Co teď? Takže, vezmeme nějaký ty šutry. Já si vezmu taky půstaku a budeme rozšířovat. A počkej, kde bude dom? Tu odak, kde by som dal dom. A tu by som dal nějaké potom ty farmy. Jo jo. Tak já jedem tu robiť odbočku na dom. Robíme si tu jako Pedro, budeme copyrighti. A dáme si tu potíky. Čo robíš? Tu bude dom. Tam to se to dá. Robíme ma ještě rozšíriť. Ale počkej, už nechoď ďalej. Už ne. A teraz pojď. Toto to tak spojí.
Ok. Nie, to jedno. Idziemy si pokrąpać. Shiz. Mamy ešte nejaký? Ja som tam jeden nechal. Mám ho. Ježiši, nechaj to, alebo dobre, že to dokončí, ja už tu nič nerob. Ale prosím ťa, nic neprost, dajde od tý pány, jak sa to nemusel stát? Tak, to bude cestička k domu. Takto. Bude, trojita, bude sme králi. Zase mi to, nebo tam pozadí slyším Disney Channel? Já slyším to docela zřetelně, takže... Hej, hej. Neběží tam ta blbost, jak se to jmenuje, Austin Allery nebo nějak tak. Hej, už, ještě počuť. No, furt to slyším. Prdele. Ty vole. Tak, a teraz? A teraz nepočuješ mě, ne? Ještě retek. Ale počkej. No, taky už to vypnu. Teď se naštval a půjde vypnout celou televizi, já už to vidím. Ticho buď. No, Zekír, nezdržuj, že tě schodím. Vyzkoušaj. Já třeba taky krumpáš, není fér. Všechno má Zekír. Když jsem si udělal železnej? Tak jo, uděláme si železný krumpáč. Srdce Zekir moc neštve. Doufám, že ne. A když jo, tak bude mi smůlu. A skopu už ten šutr, protože ten ještě to skopeno, tak já tady z toho vyrostu. A, já mám ho. A já tě schodím. Spadneš. Oh my god, kde zase je? Doufám, že aspoň vypnu tu obtížnost, aby mě tady něco nesestřelilo zas dolů. Mě měli právě, že ho tady se střelovali. Takže ještě jeden čutek potřebuju, bude noc, to se mi nelíbí. Ne, špatně. Když má se tak těžké vypnout televizi, pane bože. Hej, je. No, už jsem to za sebe mezi tím dodělal tu cestu. Okay, se. Tak to chceš mi dlouhý ještě? Možná to rozširujem. Ok, tak já si skočím ještě pro šutry. 5. Máme poslední 300 šutrů. Já si vezmu ještě půlku. Můžeš nic nepočuť. Já už je to dobrý. Já si zkoušám. A si dám trošku. Nie, a tak to počukšie. Teraz, keď dám trošku vlastnejšie. Malinko je to vám slyšet, ale ne nejak výrazne. Tak ja to nechám takto. Jak to ešte mi dlouhý tady tú stranu? Počkať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dúfam. 5, 6, já mám teďka 7. Počkať. Kaseš. Bobo, kasu ještě míň. Nemáš mít 7, když já mám 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. What? Tak jsem blbej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kurň, já umím počítat, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A prečo jsem ho bok ďalej? Já nevím, protože asi neumíš počítat. Takže chod počítat. OK, no, tak sleduj. Já si tady hnedka udělal inspekci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no tak ty máme tady problém. What the fuck? Však nejseš po vedle, kurňa, jsi přímo naproti teďka. Pozor. Já bych povedal, že tu je na... To je jedno. To jo, seruj, teďka když to spojím, tak se určitě protneme, jo? 10. Nestaň to tam o ten blok dál.
Teď já mám tě 7 nemáš. Daj to 10 normálně. 10, no, vítěl, vítěl. Čili 10, jo? Tak, mm-hmm. Jo. Takže ještě 3. 1, 2, 3. No, teď se protneme. Malinko to zase slyším tu televizi. Ale, tak, ale dobrý, nemusíš to nějak nemusíš tím nic dělat. Je to, je to přehlídnout. Fucking sahaha. Mám to teďka vyplnit tu díru? Ne. Aha, tam to hej na dom. Já jsem zase tuto. Takže asi všechny šutry padnou tady na to. Já si zase budu muset jít pro další. Když má na ně to nemůžeš dobře napsat, já jsem říkal vyplnit, ne vypnit. Vyrostl ti strom, tak ho ještě tak prostě tě pokácuje. Já to jdu udělat. Spokojný. A jo. Co ten strom? Lusa na tom pracuje, nebuzeru. No, a ještě jednou tam uvidím komentář, že Goro je zlý na Zekira, no tak okamžitě mažu. Pri kterém to je video, to si chcem pozrieť. A já jsem to smazal, ale bylo to u čeho to bylo, počkej. Jo, u toho posledního survivalu, jak jsme byli v té jeskyni. A čo si tam robil, tam to bylo normálne. Já nevím právě totiž. A říkám, ještě jednou tam uslyším takový komentář, no tak. Říkám, mám odkaz. Okamžitě mažu. Kam mám pre teba odkaz. Si šibnutý za hlavu. Ale nie tak vážne ako. Přitom jedinej zlej tady je Zekir. No, došli mě šutry, co budu dělat. Máš ještě nějaký šutry? Bleh. Díky. To mě bude stačit. Mhm, teraz ty budeš kopať kobou, je ti to jasné. Nic nebudu. Nie? Tak máme, máme 44 šutrů ještě. Mě teďka zůstalo. Kajda dva do čistky. A víš čo? Si torčky. Víš čo jsem chtěl robiť, že to tu celé by sám odkopal, že by si za to nedostal. Tak mě to bylo jedno, aby jsem si žil tady. Jako na tom hornou včera. Na tom serveri. Tak já jdu nakopat ještě nějaký další šutry. Au. No vidíš, tu máš, počkej, ti dám to. Krompáčis. Mám ještě zelenej. Tak, tak já to dám. O, dobré. Už iba 44 kobů máme. Bože, to mi zně rychlo. To počkej, potom ještě na ten sníh, to máme ještě mít. Tak dobré, ale ten kobot je potřebný na všetko. Big more. A zase tady máš v podstatě neomezeně toho kobu. Na sníh to musíš čekat, až začne chumelit. Lomeno to. Oh, I don't fall. Klidně to zapni, mě to nevadí, já lagy nemám kvůli tomu. No veď ani já, teraz kdy mám 150 FPS. Najednou. Já nevím, kdo to tady vždycky vypíná. Lomeno mě to vadí. Lomeno já se z toho hovno vidím. Tak si kum brejle. Jako mě to nikdy nevadí, já to mám naopak rádišku milý, a ještě nějaký pěkný panorama. Hello. Ježišmarja, to je amatér. Pane bože. Na rytí. Ještě si spadnu, ne? Mám dvě poty. Hej more, já jdem dát preč ty dvě poty. Vy se dávej pryč. Co ti dělat pryč? Ne, iba si nikde. Proč jsou zase poty? No, lebo keď sa budeme byť, no tak aspoň jedno miesto, kde sa nesodíme, bude. Ale chceš predvíť, že to dá? Chceš predvíť, že to dá? Hej, ja viem, že sa... Aha, strom. Ja viem, že sa cez to dá bugnúť. Ale ty iba ty si bugger. Ty si... Hej, bugger. Bugger, bugger. Nie! Ešte mám 72 na tom krumpáče, jak ten dodelám. Na. Prdele. Som tiež ohol. Aha, nie. Ja idem skopať toto. Hej, že to je creeper, ne. Alebo?
To by ma nevadilo na Skyblocku, že to je creeper strom. Čiže z dreva... Ale má takový zvláštny tvar. Už sa zvypnul mikrofón? Nie. Ale že tam je zase nejaký ticho, aj kdyby si to vypnul. Tak to nedlouho budu mít tak, tak je to v pohodě. 61 teďka. Fancy grafika. No tak ja som mal to fasálnikové výkonu. Na Skyboku mi to nevadí, ale na normálnom. No, na druhom počítači nejde Minecraft, no tak musím hrať na takom šitnom. Tak môže byť teda čas po na niečem. No, už mám 100 FPS teraz. Už tady taky není pořád něco, aby se mělo načítat. No vy to. Dáme si 10 dohľadnosť. Pohoda 60 FPS. Ale som sa neodrazil. A na prvý raz, aha. Tak, takže mám... krumpáč je za chvilku odejde, kolik ešte zbývá? Ešte ti hodím 9. Jeden. Ešte ti hodím mám. Jeden. Ešte ti hodím jeden. Ešte ti hodím jeden. Hej? Klidne, môžeš. Dobre. To máme každou... 3. Aby vás zaujímalo, ako som kopal ten kobol, tak som jedna. Si dal na výš mobil. Som si ju tam zastavil, aby sa nepohyboval a kopal. Hej, 0. 0 na ňem. Tak to dobro. Nič. Puk. A ešte 87. A mám 100 kapú teďka, šutru. Lepšie. Na myš si dať mobil zastavať si, aby sa nehybal a kopať kobol. Ech. To ja som... skúsil, kdybych teda měl na mobilu puštěný stopky. Čiže tu už máme zase 17 minút, oh my god. Ten čas desne letí. Se dá v podstatě nic stihnout. Pustím pesničky, nech máš copyright. Ti to zablokuju. Na predzablokuješ. Mám pustiť? Kontrafakt v more, keď jazdíme my? By ti to zablokovali. Je to také pekné slovíčko, čo tam sú. 10 dohľadnosť. 60 FPS more. Svítá už zase, ne? Nás nesvítá. Aha. More, dám si full. Poď ho. Full. To je zvláštne modrá. What the... Tam je fialová, tu je taká... Neviem aká. 16 chunks. 60 FPS. Teraz to. A kde si teďka? Ja ťa vôbec nevidím. Debil. Ježišmarja. A ja chcete schodiť, tam by to bolo hodne jednoduchý. Nechaj ma tu. Nech mne žiť. Kamen. Ty si debil. No, ja som videl, že tá hojina spadla. Na klíny máme už dosť. Koľky máme? Dosť taky? Čo? Klíny. To tebe dobre hrabe. Máme 39. Dva. Jako staku myslíš, jo? 39 staku. To sa dá ľahko zariadiť. Ale na horšem. Jo, game mode 1, veď. Nie, omeno Giu. Game mode je jednodušší. Vyplní díru. Ach jo. Máš zase něco novýho, co budeš moc hlásit, co? Aha. Už to je bez zezadu, ale už to bude vyplnit díru. Game mode, ježišmarja. S kým já to hraju? Vyskúšame. Nejde, a keď dám... 1? Nie. 0? Nie. 2? Nie, tak neviem. To je čo? Fú, dohľadno za 60 FPS, he? Tak nemáš co? Nemáš co? Nemáš, nemáš, nemáš. Au. Ale krupáčne za chvíľku jebne. V posledních 7 zase. Tak si nechaj 0 a potom ho o mne rozbí. Ja som Rambo Jones. OK, kolik? 3, tak počkej. 2. 1. 0. A teraz sa o mne rozbí. 0. Kaj si? Ja bych nechodil, tam spadneš.
Ja spadnu. Au! To jak si ma odhodil? To čo bolo za čiterinu? To čo si... Ty more kaj jazz, chame. Au, počkej, daj ma... ten kobol tam. Okej, okay, tak sa kolik som to natežil, jo? To je co? To som nikdy nenatežil. Šut. Nie. Na marenie... Ona ka... Stočo tam. Stočo tam. Prestaň. Prestaň. Čigan. A počkej, mám dve torčky, mám dve torčky. Zacíť. Počkaj, ja ich idem po... Počkaj, ja ich chcem položiť. Ale to bolo dobré, jak sa ťa schodil s tým krumpáčem. Bože, to prosím. Ale počkej, to sa potom schválne mrkni na video, jo? Protože ja som ťa videl, jak bežíš, ja som ťa hitnul a pak som najednou videl, jak padáš. Takže ti schválne třeba... To ti schválne pošlu i tú časť toho videa, jo? Potom. Skaď? Ti pošlu i časť toho videa. Ja som použil sapling a mne ostal. Hej, to je cheater. Skúsim aha, nie, už mi zmizal. Ale what the fuck, počkať. Nie. Tak? To je buger. A zase mi ostal. Ukáž, ja to skúsim. A hoď ho na zem a drž tlačítko hneď. Hoď ho a drž na hujne, aby ho šiel posadiť. Počkej. Ty to nevieš. Počkej, ja to skúsim ešte jednou, púšne to. Pozrej. Vidíš? A mne ostal teraz. No nevidím, pretože ti nevidím do inventáře. Ne, nefunguje. Ale ty... To mám natočiť. Mám to natočiť. Počkaj. Mám to natočiť? Veď si to... chceš. A držím. A ostane mi. A máš to natočený? Nie. Idem si zapnúť fraps. OK. Vyskúšajme shodiť. No, skáč si tam. Keď tam skáčem, tak si fajel. OK, no. Sleduj. To je kolik? To je jedna, dva, tři... Tři ledy nahoru, tak shodit. Sleduj. No, potom ho jsem tady. Hodit. Na podruhý. Potom tam můžeš hodit to video do... Čako, já se potom podívám, jaká to je minuta a při rendru ti to mám hodit. A pak ti schválně i pošlu. Já zase svoji část, tak jsem tě schodil, jo? Jak to vypadalo z mýho pohledu. Natáčíš? Ještě ne, počkat. Tak řekni, až... Tak řekni, až budeš natáčet, jo? Proč? Dobro, se mi zobrazuje v peska. Počkať, ja len teraz si radšej znižím tú dohľadnosť na 8. No tak už natáčam, hej. OK. Tak. O. Tak jo, ľudia, teďka uvidíte vpravo zase v rohu Sekiru v pohľad, jak umí čítovať. Zase zúpa. Pozerajte, chytíte sa poink, tak, hodíte na zem a držíte pravé a ostal mi, vidíte, a položil som ho. A teraz, keď na ňom kliknem, tak mi zmizne. Ešte raz. Nie, logi. Logi, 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 dobre. Vyhodíte, držíte tu, aby ho ostal. A kliknete a zmizne. Tak čus. Tak čus. Ach, to dá si zúpa. Tak. Ťuf. Jaké ťuf, ti dám more, ťuf, more, kam chame ste kudeu, more, cigánska fiolk. Vážne, počkej, čekej. Tam behaj, more. No som u sebe tři hlídne, jestli ti to nevadí. Aj. Hej. Sa ti padá, čo? Debio. Počkaj, ale vážne. Nemal. A miau. Nemal, sú tam vždy 39, more, neodziguj. Ale dobře som sokru, ale vážne. Hej, hej, jak si bol takové hodne odhodí proste. Ja s rozbehom. Hej. Hej, tak počkej, ja to skúsim ja, jo. Nie, ale jo, to sa mi nebude páčiť. Hej, je to spravedlivý. Hej, to je cheater, to je cheater. To čo, Dagwe, ty si taký letec. Teď tě obchčiu. No a co, more, kam jsi kudy? Teď se ti to nepovedlo, chlapče, co? No, nezajem. Ačko je šikovná klamca.
Já Zekir, umlátím Zekira k smrti. Kolik máš srdíček? Pouku. No, počkej, točka. Tak čo, dneska šťastí nemáš, čo? Já mám štěstí. No, už budu se končit, jo, tak počkej. Veď. A dobrý, jo. Dobrý. Končíme to. Ok. Tak počkej. Kdo, jak mi to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Ahoj. Čus.